Ahoj, poníci. Přišla jsem o něco? Tak a teď pojďme oslavovat! Ať hudba zní, vítězí láska, už zvony zní vám svatební. Jste krásný pár a ví, že láska nádherný je dar. Krásný pár, tak zlomil kouzlo a nad zlem zvítězil. Krásný pár, štěstí do srdcí kouzlo a váš sen se vyplnil. Twilight, tohle všechno by se nebylo uskutečnilo nebýt tebe. Miluji tě, Twilight. Taky tě miluju, NNKN. Připravena? Oh, málem jsem zapomněla. Je moje! Byla parádní svatba. Myslíš? Počkejte, jakou jsem naplánoval party pro svobodné mládence.